Ahoj. Ahoj. Ahoj, Mačku. No, ahoj. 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 No. Ahoj, Bobánku. No, ahoj. Ahoj. No, my jsme se neviděli, že? Strašně dlouho. No. Ahoj. Ahoj. No jo, pusínky. No, ty jsi Bobánek. Jak má to prčko? No, ahoj. Ahoj. No. No, ahoj. Štípanou? Jo. No, ty jsi miláček. No jo, vylez. Tak si pašák. Tak si pašák. No, ahoj. No. No, ty jsi miláček. No jo. No, miláček. Sízle. Místo. Jsem mě stáš nějaký malinký. No co? No co, ty škraňo? Co ty škraňo? Vylez. Daddy, vylez. Vylez. Tak. Tak si pašák. No jo. No jo. No. No to je radostí. Pomálku. Oni nevěděli, jestli mě poznáš. Já jsem říkal, že jo. Jo. A za hubu mě už nebudeš chytat. No. No, ty jsi krásný. No. Moc krásný. No. Tak, šikulka. Tak, tedy na bydlo. Tak si hodný, ano. Tak si hodný. Tak si hodný. Tady ke mně. Tak, výborně. Výborně. No, šikulka.